Já jsem řekla všichni, ale. To byl takový trénink, jako. Aby ti to nebylo líto, víš, aby jsi jako natrénoval ten cvik, jak to chytnout. Takže ještě jednou. 3, 2, 1, start! Ty nemáš prstínek, ty kurvo. Co to si děláš? Je to velice zajímavá technika toho šroubování, jako. To neumíš, víš? Já tak si... pak budeš ty. Hlavně by mě zajímalo, kde berete prostě tu techniku k tomu, jako. Že takhle válíte po týdání. Ta praxe Kuchyni, že jo? Kuchyni, samozřejmě. Od Rafíka nepospíkáš, koukám. Jsme na dovolený, ne? Kurva. Tak ale jedu. No, minuta 30. Stop. Tak tohle je hodně zajímavý. Co, Libo? Protože já to řeknu. Je to o 1 Minutu. desetinu. Jsi prostě lepší. 34,5. Takže tady někdo ho prostě pokoří. Kdo se na to cítí? Jdeš na to? Ale, no jo. Jako, je to opravdu o prsa japonský plavkyně tady to. Je to opravdu prostě... Já si myslím, že by tady mohl být i někdo, kdo to dá třeba za 25. A jak v pohodě, jako. A mě se to klouzalo. Co ty, jak ty se na to cítíš? Ale ano, už taky v rodině, to je zajk. Takže to prý dá, jo? Jo, jen to Dá to. O, fakt, taky máš vysavač. To bude asi zajímavý, no, když by třeba vyhrál, i tebe. Nahatýho samozřejmě. Samozřejmě nahatýho. Takže jsi připravený. Tanga. Takže o to zase ustatujeme všichni, jo? A nepodvádět. Takže 3, 2, 1, start! Co jsi říkal? Házej to na zem, hoď to na zem. Zvláštně pod tím stolem, jako co si budeme povídat. On to má natrénovaný pod stolem. Takhle zdrují, jako ze předu. Ale jako, každý si může najít tu techniku, kterou k tomu potřebuje, že jo? Tak jako když to má někdo dát pod stolem takhle, jako myslím šroubování. Aj. To je blbý, když to spadne na zem. Ale tak jako, když ještě přidáš. Tak třeba budeš poslední. No ruce za zády. Stop! On nejví. 38,4. Ale i tak, Lukáš má tohle. trálky rád.